Knihovna Karla Hynka Máchy v Litoměřicích je sice až do 6. října pro veřejnost uzavřena, ale na své čtenáře myslí stále, a to i na ty dříve narozené. Právě pro seniory připravila ve spolupráci se spolkem Lipem workshop nazvaný Kouzlení s papírem, v rámci kterého si všichni mohli seznámit s výtvarnou technikou quilling. Jedná se o techniku využívající proužky papíru, které jsou různě stáčeny a posléze skládány a lepeny k sobě. Vznikají tak překrasné obrazce, ozdoby nebo působivé šperky. Protože workshopy tohoto typu mají úspěch, knihovna v nich bude pokračovat celé léto. Už tento pátek 19. července se seniori mohou pod vedením Ireny Štyrandové v parku Václava Havla seznámit s kouzlem ručního papíru. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Valešová.